Ahoj přátelé, já bych vás ráda krátce pozvala na seminář Carpe Diem, který pořádáme společně s Kalivitou 30. května příští sobotu v Pardubicích. Bude to živé setkání a my se s Ivanem na něj ohromně těšíme, protože tenhle seminář se ponese v duchu sdíleného dne. To znamená, budeme si tam předávat zážitky, zkušenosti, bude tam spoustu času na to popovídat si a konečně se vidět naživo, získat vzájemně nějakou inspiraci jeden od druhého, nejenom třeba od nás. Těšíme se na spoustu lidí, kteří tam přijedou a jsou to lidi, kteří se na nás obraceli, že chtějí s námi spolupracovat, že chtějí dělat to, co my, a že chtějí si s náma potřást rukou a ukázat tu cestu, jak to mají udělat oni. Takže na to se ohromně těšíme. A druhá taková linka nebo motto celého semináře bude dovol svému srdci divoce se rozbušit v tom, co miluješ, protože všechno potom půjde snadno. A k tomuhle tomu cíli a k tomuhle tomu kroku nechat rozbušit svoje srdce jsme připravili různé zážitky pro vás. Nejenom inspirativní příběhy různých lidí, ale třeba i přechod přes střepy s Ivou Janečkem, možná, že ho znáte třeba z empatického víkendu. A další takové motivující šťouchače jsme si pro vás připravili. Takže my se ohromně těšíme a proč tuhle tu pozvánku natáčím, je důvod hlavní, a to ten, že v podstatě dotuje ho Kalivita. Akce tohoto typu stojí několik tisíc, ale vy ho můžete mít do pondělí 25. jenom za 150 korun. Protože zbytek prostě dotuje Kalivita. A to znamená, zítra v pondělí máte poslední šanci se přihlásit, rychle poslat peníze, abychom je na účtě měli a mohli objednat příslušný počet lístků za 150 korun. Platby, které přijdou déle, tak bohužel už budou za cenu obvyklou, to znamená za 300 korun. Takže proto natáčíme tuhle pozvánku a proto vás srdečně zveme, neváhejte a přijeďte, užijeme si to spolu. Moc se těšíme. Ahoj.